Dámy a pánové, dovolte mi, aby vás přítel u dalšího vyrazili a Tom Zombie Smashera dnes. Haha, dámy a pánové, dnes se podíváme na něco tak brutálního, dnes se podíváme na něco tak hardcore, dnes si vybereme tu nejvíc těžkou kampaň, co je možné vybrat. Ano, dnešek bude vážně síla. To bude tak strašně těžké, já si vyberu tak těžkou komplikovat, to úplně neuvěří nikdo. Vývojáři mi sami pošlou dopis a zeptají se, jestli jsem se nezbláznil. Dnešek ano, dnešek jsem se vážně zbláznil. Takže, vybereme si to nejtěžší, co je možné. Tohle ne, tohle ne, tohle ne, pozor, ne. Casual, hardcore. Co tady máme? Ne, chooser ne. Permade, což znamená, že nebudeme moc restartovat jakékoliv mise. Zombíci se objeví uprostřed města a navíc, zombíci můžou útočit úplně všude. Ježiši. A aby to nebylo tak jednoduché, ale jo, nebude to tak jednoduché, dáme start. Tohle bude masakr, to nejde přeskočit? Jde, fajn. Tak, pojďme na věc, increase, dobrý. Tak, máme tady první zombíky. Jednoduché, co? To by nemělo být zase tak těžké. Beru zpět. Tak, kde pak máme zombíky, kde jsou zombíci? Kde jsou nějací zombíci? Ježiš, je uprostřed města, jo. Krom toho mimochodem úplně přesně tam, kde jsem přistál s mým vrtulníkem. To mi nedošlo. Tak, rychle, uleď vrtulníku. Bože můj, mám 2 z 10. Ne! Přece nesmí tak skončit. Vrtulníku, vrať se, vrtulníku. Proč jsou ti zombíci tak rychlí? No, možná protože jsem si nastavil úplně brutální nastavení. Aspoň těch 10? Ne? Pravděpodobně to, ale já nemůžu restart. Nemůžu. Tak máme 2. Máme 2. Tohle bude fakt krátké video. Možná jsem to trošku přehnal. Jo. Mám 2 a oni mají 123. Nemůžu si dát znova, jasně, tak prohrál jsem tutoriál. Jasně, začátečnický tutoriál by měl hráče seznámit se hrou, ukázat mu základní prvky, aniž by ho přitom vydrtil. No, to se mi nepovedlo. Řekněme si to na rovinu. Já jsem byl vydrcen tutoriálem. Tak jo, máme tady další zombíky, tak teďka to zkusíme znova. Aspoň těch 10. Tak, musím si najít místečko, kde se mi nikdo nespavne. Tak počkat. Dáme to sem. Aspoň 10. Tak, tady máme nějaké zombíky. To by možná šlo, zrychlíme si to trošku. To by možná nemusel být zase tak velký problém. Tady jsem to hezky. Minule mi to nevyšlo vůbec hezky. Aspoň 10 a budu velice spokojený. Vypadá to, že ta 20? Já potřebuji 20. Dobrý. To dáme taky. No tak, ještě 2. Tak, vyhrál jsem. Huch, to bylo těžké, ani ne, ale mohlo by to být horší. Máme 25 vteřin, než přijdou další zombíci ze všech stran, protože začne noc a já doufám, že se mi podaří zachránit ještě další hlouček nemilosrdných nebo spíše nešťastných lidí, kteří se tady tisknou u té velké značky s nápisem H, která signalizuje to, že zde přistane vrtulník a už to můžeme vidět, že zombíci jsou naprosto krvelační a už touží po masíčku a už je konec. To bylo krátké. Ale dal jsem to. Mám 37, oni mají 88. Jde to vůbec vyhrát? Fajn, vedou. Nečekaně. Tak, mám bojovníky, díky bohu, Sterak dali, fajn podpis. Tak, mám první útočníky. Dobrý, zatím to není tak strašné. Zatím prohrávám jenom o nějakých 40 bodů. Pohoda. Tak, a máme, dneska je nějaký úsvit, nebo ne úsvit, rovnodennost, nebo naopak nerovnodennost. Takže zautočíme sem, je to fuk. A teďka, dobře, uděláme to takhle. Já nevím, kde se objeví ti zombíci, protože já nemám možnost restartovat. Kdybych mohl, tak je to jednoduché. Tak, a teďka, zombíci jsou kde? Tady nahoře. Ježiš, stoj! Pauza, to jsem nechtěl. Zombi, pojďte sem, střílejte, prosím. Tak, ještě tohle se střelte, prosím. Já to nezrychlím. Tak, teďka počkat. Moji bojovníci, ne, vrtulník přistane sem a pojďte sem. Moji bojovníci, střílejte. Střelte, proboha, trefte se mi, bando. Trefíte se ještě dneska, nebo odmítáte? Plný příkaz, já vás dám dekapitulovat, ne, jak se tomu říká, devojákovat. Zastřelte tohle zombíka. Já mám strach to zrychlit, protože co by se stalo? Prostě pff. Tak. Dobrý, to nedopadlo tak špatně, proč jsou všichni tak rychlí, bože. Tak, teďka zabijeme tyhle zombíky. Jo, fajn, vypadá to relativně dobře. Největší hrozba bude evidentně zleva, takže tady přisuneme naše vojáky. Tady jeden zbloudilý zombík. Dobrý, teďka zase z vrchu pro změnu. Kolik potřebuji? 30! To mám asi udělat. Tak, zabít všechny zombíky. Strefte se, prosím, strefte se. Ještě 2, zabijte. Ještě jeden, tady, jeden zbloudilý zombík, můžu udělat takovou paseku. Ah, díky bohu. Dobrý, zatím to vypadá v pohodě, možná zachráním celých těch 30. Tak jo, už letí vrtulník, střílejte, můj milý. Nejte jak moc rychle?
Ale ne, zblu... Dobrý, dobrá střela, kdo to dal? Tak, aspoň těch dalších pět. Tak, aspoň pár. Ne! Ježiši! Jo, fajn, tak mám 23. Kde ještě někdo? Můžu ještě někoho zachránit? Tu nikdo není. Jo, ještě jeden zbloudili. Tak toho zachráním, ten Wayne Ryan. Pojďte. Ten půjde, ten je můj. Ne. Náš Wayne Ryan. Ne, náš Wayne Ryan. Dobrý, tej vole, to je ninja. On úplně uhnul. Teďka, nesmím říct, střelte to dole. Dobrý, pojďte. Tak, toho jednoho týpka zachráním prostě. Jo, pojď Wayne Ryane. A je doma. Tohle bylo těžké, stejně jsem to nezvládl. Řekněme si to na rovinu. Katastrofa. Kolik dostanu bodů? Nic? Fakt nic? Ježiši, fakt nic. A oni tak milion. Ježiši Maria. Dobře, více zombíků, to nemůže být horší. Tak teďka už to dáme vždycky na druhý pokus, dáme si takovou tu lhůtu. Tak jo, počkej, dáme si je zase. Není to ta sama mapa? Téměř. Tak a ti vojáci půjdu tady. A jdeme na věc. Kde jsou zombíci? Tak. Tady máme dva, to bych mohl vyhrát. Ne, nemohu, beru zpět. Pokud tě zastřelím, střelte, prosím, zabijte ho. Tak, teďka tyhle dva vandráky zabít a pak už jenom pár a bude to dobré. Tak, a teďka rychle na druhou stranu, tady je pár zombíků, kteří by chtěli zabít, zemřít. Není problém, já se o to postarám. Postřelíte všechny nejlépe. Ne, choďte, crucifix. Lidi, jestli jednou bude nějaká zombie apokalypsa a uvidíte, že proč vám je horda zombíků a za hordou zombíků je vrtulník, tak proboha nenaběhněte jako banda trotlů zde přímo do té hordy. To není dobrý nápad, věřte mi. Mám, jasně, 40? Jak to mám asi udělat? Hlavně rychle teda. Tak, mám 20 téměř, tady z vrchu teďka bude evidentně trošku problém. Co moji stříleči trefí, dobrý. Tak mám 22, to je, jsem lehce za půlkou. Dobrý, tady jeden zbloudilý zombík, ten bude dělat problémy. Je jich tu vůbec 20? Já potřebuji 18. 18 lidí, víc nechci, bože, slyšíš? Tak, trošku to zase zrychlím. Tak, stačí. A teďka, bože můj, ze všech stran jdu najednou, jste slyšeli taky, těch zombíci se chcou svést. Tak, kolik máme? 7 lidí, potřebuji ještě pár. A bože. 13, 14, 15, 16, vítězství je to naše. Teď už je mi to fuk. Dobrý, tak to bychom měli. Ještě tady nám zbývá jeden člověk, toho fakt nestihnu zachránit. Ten už je totiž zhruba teďka někdy mrtvý. A kdo ještě že? Že ještě vůbec někdo? A tady máme vandráka, tak toho zachráníme. Toho stihneme zachránit. A víte proč? Prostě jsem řekl. Vyrané, nechoď na druhou stranu. Bože. Ne. Stůj, vrať se, utíkej, tady se jedná o každý život, dobrý, vypadá to slibně. Ne, teďka přijdu, dobrý, už jsem se lekl, že by šli i z toho vchodu. Dobrý, máme to, máme 45 bodů, berme to jako vítězství, už prohrávám jenom téměř o 100 bodů. Tak, mám bomby, jo, to je jejich čuchátko, fajn, mám 20 a zničil jsem dvě území, zatím, jako, no. Není to tak jednoduché, kratší den, jupi, fajn, pecka. Tak, zatím je to dobře, zautočíme sem, teďka bych to snad už mohl dát, pro boha. Tak, a teďka, zase, samozřejmě, do středu, nejlepší je, když ten vrtulník uprostřed, protože tam se může dostat každý. A jdeme na věc. Tak, done. Tak, teďka se musím zamyslet nad tím, kde jsou zombíci? Dva tady a jeden tady nahoře. Takže, aniž bychom, nebo, ne, tady je víc, trošku koukám. Dobře, tak. Proč jsou jsem víc nějak moc rychlý, ne? To teda jsou rychlí. Přestaňte být rychlí. Ježiši, kolik jich najednou se takové bylo. Tak jo, bomba sem. Ne, zpátky. Ne, zbloudili zombíci. Naštěstí ne, dobrý. Střílejte moji zlo... Nejde tak moc rychle? Ale ne. A potřebuji jich 50, to už tu ani není. Ale ne, jak se to stalo? Ježiši Kriste. Co to je za poděl tady tohle? Jak to má asi člověk zvládnout? Prostě oni se oblíbí všude, vylezou z kanálu, vyskočí z okna. Na semaforu není červený trpaslík, ale zombík. Dobře, kdo ještě žije? Kde je? Tady? Tady jeden týpek? Tak to nestínu zachránit, protože ten vrtulník tady čeká na něj, až přijde. Ale vzhledem k tomu, že zombíci jedou na raketový pohon. Tak já fakt nevím, no. Ale teoreticky, kdybych měl velké štěstí, tak by se mi možná podařilo toho týpka zachránit. Toho týpka zachráním, protože já si věřím,
Tak jo, počkat, zatím to vypadá dobře. Zatím to vypadá celkem dobře. Tak, už to ne, už to vypadá velice špatně. Tak počkat, musíme se zamyslet nad tím, jak mám zachránit ty zombie. Já jsem to dal zrovna tak plně přímo na křižovatku. Tak počkat, odkud to bude největší problém? Tamhle to sem, to se aktivuje, oni si řeknou, co to tady krásně voní? A doufejme tedy. Plus 5. Střelte toho zombíka, prosím. Toho týpka musím zachránit. Slow motion. Nabral jsem ho? Já myslím, že jo. V každém případě jsem selhal maximálním způsobem. Dobrý, to... Ne teda, špatný, beru zpět. Dobře, tak to je evidentně ty vole, to je síla. Dobře, už prohrávám jen o 200. Téměř. Tak, zatím žádná dvojka. A já nemám zatím žádné výhody. Hej, teď to tak strašně dám. Vždycky na podruhé, že jo, no. Tak jo, dáme si zase sem. Potom tady někam na ochranu tyhle ty. Ne, počkej, proč já je budu dávat sem? Já dám třeba sem, když tady se objeví. Tak, kde pak máme zombíky? Tak, máme celkem 1, 2, 3, 4 zombíky. Kteří se množí exponenciální řadou, samozřejmě. Jak jinak? Takže tu mobu plácneme sem a všichni zombíci jdou na jedno místo. Protože tak je pro mě mnohem snazší je eliminovat. Tak, a já musím chránit ten vrtulník více. Ježiši. Ne! Zůstaňte u té bomby. Nemáte granáty, moji vojáci? Máte psa? Krucifix, zajte na něj psa. Tak jo, mám 15, 16, 17. Zombíky neberte, 23, to nemůžu nikdy zvládnout. Ještě jich mám nabrat 40. To ani kdybych je všechny v tenhle moment pozbíral, tak to nestihnu. Dobře, no tak to je další příspěvek do série Stera, to zase nedal. A já se na vás těším u dalšího dílu, protože tento pravidelník pravděpodobně jen tak neskončí. To je úplně zbytečné, prostě to necháme, jak toto, já to tak strašně zrychlím. Co se to tady děje? No co se to tady děje? Říkám prohra. Dobrý, mám 23 bodů. Nevím, jak to mám teďka vyřešit, protože já nedostávám žádné nové schopnosti. A zombíci dostávají neustále více a více a více. A já to řeknu ještě jednou. A více území. Jo, zombíci jsou teďka pomalejší. No fajn. A už máme první dvojku. Jdeme na dvojku. To bude úplně dvojka. Tak, nějak nám rychle prší, tak já se to zrychlím takhle. Dobrý. A teďka sem dáme. Ne, ten týpek prostě. Ti lidi budou chránit ten vrtulník. Tak, co pak to tady mám? Máme zombíky tady, vrtulník už letí. Tak. Moji týpci budou sem. Tak, počkat, ale tohle není dobré. Tak pojďte, moji zombíci, pojďte sem. Tak. Prosím, střílejte, moji. Moji věrní vojáci, střílejte. Moji věrní vojáci. Jak tohle má člověk zvládnout? Tohle je úplně mučení. Zajímavé. Oh, no děkuju. 6,6 lidí jsem zachránil. Bylo jich tam kolik? 250? 250 a já jsem za minutu a něco zachránil 6 lidí. No jasně, dejte si ty body, není problém, že jo? Aha, zombíci už mají... Zombíci... Jo, více zombíků, no jasně, proč ne, že jo? Zvýší se mi rychlost vrtulníků. Jo jasně, teďka už spadají dvojky. A hele, oni Nidvik, bla bla bla. To mi úplně pomohlo, děkuju. Fajn, oni oživili to město, které já jsem zabil. Dobře, musím si dát nějakou jedničku, protože dvojku ruku na srdce nedám. Já nedám ani tu jedničku, ale je třeba to zkoušet. Dobře, ne, to si nechám. Pejsci, pojďte, vole. Tak jo. Zombíci, to se mi snad zdá. Ti zombíci fakt lítají, oni nechodí, oni se vznášejí nad zemi. Pojďte sem všichni zombíci. Aspoň těch 60 nemůžu nikdy v životě zvládnout. To je prostě nadlidský, to je nadlidský úkol. Když jich zachráním 5, tak budu šťastný. A už jich mám 30, hele. Tak už jich mám 30, což je... Wow, to je nějak dobře. Ještě jednu plnou navážku a budu úplně šťastný. Tak, počkat, teďka z druhé strany přicházejí zombíci. Ty musím zachránit. Ne, ty nemusím zachránit, ty musím zastavit. Ne, střílejte, moji vojáci, střílejte. Tak, ježišmarja, zbloudilý zombík zprava, 26, potřebuji ještě 4 lidi, ne, zase to nedám, ale tentokrát to bylo mnohem lepší. Stera to zase nedal. Ty fix.
A já furt s tvojí trapnou základnou. No jasně, já, a vidíte co, vemte si to všechno, já ty body stejně nechcu, na co, jsou... Tak, zombíci jsou pomalejší, díky bohu, možná už konečně zase něco obsadí. Ne, v pohodě, zombíci v klidu, já jsem to území stejně jenom zničil, tam už jste se nikdy neměli podívat, ale v pohodě, pohodě, pokračujte. Bože můj, to je porod, tohle nejde dát, tohle nejde dát. Jsou zombíci pomalejší, já bych měl velice velký zájem vidět, co znamená, že jsou, no jasně, jasně, přímo tady, jo. Proč ne, že? A proč rovnou ne, třeba, já nevím, jako... Nevím, třeba rovnou v té vrtulníku, nebo v mojí základně, nebo něco takového. Prosím lidi, nechoďte do těch zombíků. Bože můj, ti lidi jsou tupci. No jasně, ještě z druhé strany. Jak to mám si zastavit, když mám jedny týpky? Tak, jo. Takže evidentně budu muset zavést nějaký zákon, který povoluje vožení zombíků ve vrtulnících, protože já jinak nevidím východisko z této žalostně žalostné situace. A řekněme si to na rovinu, opět jsem selhal. Čekali jsme něco jiného? No, ani moc ne. Mám jich 18. Celých 18. Slyšíte dobře? 18. Což znamená, že nyní už prohrávám pouze... No božínku. Pouze o 809 bodů. Pohodě. Jasnačka. Aspoň jedno území chci zabrat. Jedno jediné. Já víc nechci. Jedno území. Plvé území. Tak, to dáme. Teď už to zvládnem, co? Jedno území. Tak, máme přímo pod nosem. Což mi přímo hraje do karet. Takže dáme to sem. Tak, a vy, moji mariáci, střílejte, co to jde. Jestli ti zombíci se rozmnoží. Tak já vám strhnu plat. Oni jsou úplně leví. No jasně, proč taky nožo? Byli tam dva zombíci. Bouřka nebo co to je, ještě k tomu Bůh se na mě zlobí. Zeus tam háže blesky do nebe a říká si steroty jeden, vytrhává si ty své zbývající vlásky a říká si steroty jeden trotle. Je to dobré, máme více než minule, minule jsme měli 6, už máme 8. Mění to situaci kompletně. Dobře, evidentně udělal jsem chybu hnedka na začátku, kdy jsem nějakým způsobem nezvládl tu lokaci a následně se mi neodemykaly další upgradey a následně už to dopadalo, řekněme si to na rovinu, celkem brutálně. Já nemám nyní možnost jakkoliv tuto hru hrodo... Už ani jsem ztratil schopnost mluvit, což taky trošku definitivně pokazí den. V každém případě já myslím, že nemá smysl hrát dále. Prohrál jsem. A já dokonce myslím, že to mám černé na bílém, nebo spíše, když si to řekneme takhle, tak to mám fialové na žlutém, že jsem prohrál a to brutálním způsobem. Nevím, jak to mám udělat dál. Nejde to udělat dál. Musím to restartovat, ale v každém případě to se necháme do dalšího videa. Mě by zajímalo, zdali už mám ukončit tuto sérii Atom Zombie Smasher, nebo to udělat znova, zkusit to jinak, dát si jiné mody, různé, já nevím, zapnu třeba všechno, je to na vás. Chci po vás, abyste mi řekli, zdali máte zájem o další videa z této hry, ať už to komentářem, tweetem, lajkem, odběrem, mailem, já nevím, čímkoliv, napište mi je na ICQ, tam už sice nejsem, ale možná jednoho dnes tam zase dostanu. V každém případě já vám mnohokrát děkuji, že jste se mnou byli u tohoto videa, doufám, že se vám toto video líbilo a doufám, že se společně uvidíme i u dalšího videa.